Jo, takže ahoj, já jsem Kapra a vítám vás na dnešního videa. A v dnešním videu jsem vytvořil vlastní event na serveru trenend.eu a moc děkuji těm, co se zúčastnili. Takže užijte si video. Takže jsem tady na mém skybloku a mám tady ty lidi, co budou dneska plnit event. Bohužel jsem sehnal jenom 4 lidi a i tak to bylo dost těžký, protože prostě nejsem známý a nechce se mnou tolik lidí event. Ale rozhodl jsem se to takhle pro vás vyzkoušet, natočit event prostě, jako jakary. První jsem se rozhodl dát nějaký jednoduchý parkour, takže nějak to tu postavím. Počkej, prosím, ještě neskákejte. Moment, ne, oni skáčou tady takhle. Tak to udělám, aby neskákali. Ne, oni už skáčou, prosím, běžte dolů. Běžte dolů, prosím. Tady dáme nějaký těžší skok a teď třeba tamhle, to asi nedají. Já nemůžu lítat jinak, nemám nějaký ten rank, takže to dám třeba sem. Tady bude konec. Ok, jeden už to doskákal a to jsem to ještě ani nedostavil. Ok, už jdou. Ne, oni podvádějí, sakra, sakra. To je o něco problematičtější. Ok, dobrá, dejme tomu, že to všichni tady doskákali. Jinak tady tenhle, tady je někde, jo tady, ten 128M mi hodně pomohl se stavěním toho eventu a tak a hodně mi pomohl ho zařídit, takže mu takhle na videu děkuju moc. Ok, já jdu takhle zrušit ten parkour, pojďte dolů všichni, dolů. OK. Každopádně oni byli hodní tady ty hráči a dali mi nějaký věci. OK, dál jsem se rozhodl dát skok do vody. Moment, takže dáme tady takhle. Ježíš, ne, ona tam je vlastně Vojt. Takže moment, tady takhle dám vodu a pojedu to tady ještě udělat. Ok, a tady dáme skok do vody. Ne, on mě zastavil. Prosím, nezastavuj mě, jo? Já nechci přijít o věci. OK, tady dáme skok do vody takhle. A ok. Prosím, běž dolů. Dolů. Jako on umí lítat, což je trochu blbý, ale ono to nějak půjde. Takže tady bude skok do vody takhle. Ok. Jo? Dobře. Tak další, pojď. Pojď. O, ne, ne, ne. Psáč. Kubesacky skončil. Škoda. Takže Dumino skočil. Ještě ty 128M. Pojď nahoru, prosím. Skoč. OK, zatím to teda skočili všichni, kromě Cubesačky. Napsal jsem příklad tady, 128M odpověděl správně, Cubesačky taky, ale bohužel už nehraje, omlouvám se ti. A Dumino taky. A kde je Rainbow Pro? Halo? Rainbow Pro nic nenapsal. S tím Rainbow Pro jsem se domluvil, že mu napíšu další to. Další otázku, protože tam ty dvě neviděl. Ok. Tak jo, tak Rainbow Bros zůstává. OK, teďka dáme nějaký další to, další věc. Rainbow Pro odešel, takže asi vypadnul a Cubesacky jenom kouká. Takže už jsou tady poslední dva hráči. Takže já bych udělal souboj v rybářství. OK, kdo uloví rybu jako první, vyhrál. Lovte, lovte, lovte. Tady máte, tady. Lovte. OK, už lověj, naši rybáři. Já se tady postavím na tribunu, abych jim nepřekážel. Kdo první uloví rybu, vyhrál event celý. Takže, kdo pak to bude? No.
No Nilovej tady v rohu. Jím to tam nepluje nějak, ale tady je ten blok vody, který je ten hlavní. Snad to půjde takhle v tomhle tom. Já myslím, že jo. Ty máš? Nemáš. Rozhodl jsem se to udělat tak, že kdo chytí lopatu, vyhrál event. Oni si toho zrovna moc nevšímají, ale já ji házím. Jenom ten, co je už vypadlý, si toho všímá. Já ji hodím tady do vody, ale on je vypadlej, no tak. Takže znova, kdo chytí lopatu, vyhrál event z tamhle těch dvou. On fakt nachytal ryby. Reálně nachytal ryby. Takže já házím lopatu. Chytejte lopatu. OK. Házím lopatu. Takže bum. Kdo to má? Kdo to má? No. Kdo to má? Kubersácky. Kubersácky se odpojil a já házím znova. Tohodle jdu ale nejdřív odkopat. Chytejte. Takže hodím tuhle tu a bum, tamhle jí máte. Oh, on to má. Dobrý. 128M vyhrává. Bez podvodů normálně to vyhrál. Takže, OK, gratuluju. Zeptal jsem se ho, jestli chce říct něco do videa. Tak piš. OK, napsal tady něco jako u Jakariho eventu. Hola, hej, kapr, kapr, 1 milion odběratelů, dej. OK, tak dobrý, tak to úplně nevím. Každopádně já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád za like a odběr. A no, děkuji moc těm 4, co se tady zúčastnili a inspirujte se 128Mkem a milion subů. OK, milion, ano. Takže ahoj.